Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a tady má Minecraft Pocket Edition. Tak ukážu vám můj barák, všechno, co mám v mém baráku. Takže ukážu vám můj barák zvenka. Počkejte, ať se mi to načte. Tady mám truhly a tady mám ring. To je takový žele, na to můžete skákat. Tady mám tyhle ty. Si to ohraničil a ty žerou třeba s kamarádama. Multiplay. Tak a to budeme taky točit, ještě s 2 kámošema. Ale to je za chviličku. Jo a tady mám svůj barák. A tady mám pece. A v každý té peci mám 56 uhlíků. Tady mám kování, tady mám postel, tady mám truhlu. To ještě málo diamantů. Více natěžil, kamarádi mají taky hodně. Já tam se můžu být. Tak tady mám koně, bílýho, vestříbený výzbroj. Tak jim projedu. Zombíci. Ano. Zabijem ho. Jaký brní. Tady budete stát, když chodím v noci třeba na lov, tak tam vždycky kolem, když je to mám zombíků. Tamhle mám vodopád, tady mám takový můj barák, tam mám svíčky, to mi udělal kámoš, tak z toho slíbnul a zemřel. A připravíme se za chvilku na lov. No. Takhle koukejte, takhle mám svůj výzbroj. Tak. Jedno vás upozorním pro zajímavost, že když to budete mít takovýhle ty dveře, takhle na jenom a nemusíte přivazovat koně, budete tu mít takhle tyhle ty dveře a železný s páčkama, tak vám ten kůň neuteče a nemusíte ho přivazovat. Takhle mám barák a tady, jak je ta věžička, to jsem měl napřed tamhle ten příkop mýho baráku. A pak jsem si představil tohleto. Máme to zabrat. Jídlo mám. Chtěl bych asi vyměnit koně. Protože dám
nový brnění a můj parák jste viděli, dám mu nový brnění. Jo, a kdyby vás zajímalo třeba, jak se ten kůň osedlává, pro nějaký neskušen, třeba takhle jako máčknete sobě, ale když jste na tom koni, tak prostě to máčknete takhle a ten kůň to prostě musíte mít aspoň tak přes 3, když jste na koni, tak musíte jako projít, ale projde třeba tohleto, ale nějaký ne, ale musíte mít takhle nad sebou 3, jinak se to prostě nevejde. Ty dveře se někdy seknou. Kdyby vás zajímalo, tato aplikace je dobrá aplikace. Mobisign. Tady vidíte. Já jsem s ním spokojený. Natáčím si první video, takže ještě budu třeba taky něco točit. Budu točit pak třeba farming simulátor a takové různé věci. A pak budu točit Minecraft s mým kamarádem Viktorem. A musím čekat na nic. S tím ale mám pár životů na to nám neuškodí. Jo, a mám hodně jablek. Tenhle meč je dobrý na zvířata, protože ovci zabijete jednou ranou. Na nás hezky koukala. A řeknu vám jedno, co je tady blbý, že zombíci, když je jako máte, tak a než necháte třeba nějaký zombíci vám třeba prokoušou dveře. A když necháte otevřené dveře, železných to nevím, ale když prostě nějaký dřevěný, tak oni se můžou i pro to zvíře necháme tady, ať má trošku prostoru. Zavřeme ho tam. Počkáme na noc. Jdeme ven. Hlídat. Dobrý je mít třeba, když máte rádi lov zombíků, tak dobrý je mít třeba to luk, meč a výzbroj a co tam necháme nám to. Mých vlastních zkušeností. Já mám docela Minecraft rád. Není to zase tak úplně špatná hra. Jen někdo říká, třeba. Mám hodně kámošů, který tohle říkají, ale mně se zdá, že Minecraft je dobrá hra. To nejde. Chvíličku bude. A dobrý je třeba u sebe, když postel mít, protože když máčknete na postel, tak se tak jako si dáte postel,
můžete přespat a prostě pak můžete vidět, když je noc a vidíte. Si ještě chviličku počkáme. Až bude zatmění. Až se nám hezky zatmění. Hodně mě baví si vést na kameře takhle pozorovat zombíky. Nevím, z toho kolik se střelím. Tak jdeme zabít. Už jde ke mně, to vody. Kostičky nějaký síky. Nám může hodit. Tak. Tak jdem si vzít koně a mohli jsme na lov. A ukážu vám, kde hodně zombíků. Takže mám hned vedle bytu. Nějaký zombíci my sem chodili a probourali mi dveře. To nesnáším prostě. Prostě zombíci probourají dveře. Ale nedá se s tím nic nedělat. Tu. Mělo by to tak. Třeba musím. Slezu. Asi to třeba dám. Šípy. Těch mám dost. Šup mám tady. Dáme meč. Tak a koně může mít, no. Jsme připraveni. On je modrej taky. Já jsem modrej. Škoda, že to třeba nedělá modrý sedla. Je to pěkně blbé. Že máte prostě... Jo, tamhle vidíme už nějaké rebel. To nejlepší je, že třeba nezabíjí toho koně. Je to lov zombíků. Tam, kde je hodně zombíků. Já nesnáším prostě kostice. Jako vás kříví prostě. Ztrácí vám to dost života. To je na klovně baví. Takže tady mám předpoklad, jak lovím. Takže čau lidi. Uvidíme se u dalšího videa. Takže jsem domů, takže čau lidi, uvidíme se u dalšího videa. Bžum.